Emanuel. To vidíš, právě. To by zajímalo. Ale pan Kudra, tak škoda, ale zlomený prostě jsem četl, ale minimálně 4, to je... Když po první třetí, že budeš šel mimo hru, jsem se vlastně někdo postřel, jsem zase práci, že jsem to sledoval jenom tak po očku jenom, ale... Škoda, taková zvučná posila zrovna do obrany. Já si nic dělám. Musím zastoupit jinou. Ani Herbas dneska ještě nepodělá. No, ale teďka jako... To nám to začíná. Tak, to nepadne. Jo, sejas máme dobré výzdy. Nějaká bohoračka, nevím, že to říct, ale táhne se to docela. Jak do skomiťáku dneska přijede, ne? Je tam ten malo, jsem si že to bude asi pro někdo tam. Docela je dobrý čas, o pětí, takže... Třeba hodinou věc tam můžeš. Tam myslím tak 6 hodin, 6 hodin dokonce. Přetáhneš z flešky, jo, se to potom přetáhneš? No, asi. Co houbaři včera? Našli něco, byli nebo? Jo, dotáhli. Jelo se, jo? Takže dotáhli. A ve třech jeli? Pánská jízda? Je to ne. Nevíš. Jak to byl? Viděl, no, viděl jsem. Jako, že viděl bude řídit, říkal Michal. Něco novýho. Tak nějaký kamion.
někdy v těch Budějovicích na stadionu? Ne, právě ne. Ještě ne? Poprvé. Tak to právě jsem chtěl vidět. Teď už se tam je zrekonstruovaný vlastně. Prosím, já si myslím, že bude dneska celý den pršet. Ale tím si udělal lepší. Svůj novolej, ty máš jenom tu bundu, že? Jo, ale tak zim takovou teplou, že? Právě jsem si říkal, sami se zbaral, jako právě říkám, foukal, jak je nepříjemný vítr. Triko s levým rukávem, na to ještě tady rolák. No to jistější, je to udělal. Ještě bundu. Tak ono má být jenom 15 stupňů, že? Přes den se sívá maximálně. Bylo 10, že jo? Právě, jakože pojdem. Teď trošku víc už, jak začal to. Takový trošku hloupné, ale jak pojdem na zpátek, tak... Teď ukazuje 15 stupňů, no, tak nějak už bude jako svítí pořádně. Jak bude na stadionu, jak tam budou mít teplotu, jakou tam budou mít. A... Vyhrál jako Metaligu, myslím, že hráč se nachodíval ještě v Karťase, asi se nachodíval v Mikina, Kratěse, a se hrálo přes léto, se to hrávalo, že? Já si pamatuju, jak jsme jeli do Třince jednou v lednu a borci tam jeli v Kratěsách a jenom jakoby měli Mikinu, takovou jako dlouhou, bylo by rukávě, a jsme Kratěsí a bylo minus za jen 10, ve. Tak to už je hardcore. Musel mě si pěkně vypít, musel být. To jsem taky nebyl ještě nikdy, jaký je malý stadion, že? No ale to k mojím je to novej, že? Nová arena, tak je to v pohodě. No, to vypadá hezky, to vypadá taky malý, ale útulný. No. Tak je to, a přes 5000 lidí se tam dostane. Mhm. Co málo přes 5 tam mají, no. No, to se tam ale pěkně ještě. Ještě na poví je hromada aut. Nevypadá moc dobře, no. Je to? Že to nevypadá moc dobře, no. Právě.
kometičko, zrušili to kometácky, jak by bylo, tu minulou sezónu? Jsem se chtěl zeptat. To už, asi myslím, že ne. Jo, že to zrušený. Podnik, co nevíše vlastně. To trvalo jenom jednu sezónu, to trvalo. No jak, ono zrovna byla ta blbá doba, takže. To taky je pravda. Že, zrovna to bylo blbé doby. A teďka ještě horší doba, ale. Ta opinie, ty stadiony takový, že musí si hrát peněz za peněz. Měli počít taková o tu arena, ale... Ježiš, ale tam stojí nějaký mladla. Zbrojovka remízka včera, že? Ti hrajou líp venku jak doma. Tak, tak. A ty ještě neprohrali zatím včera. Aspoň, že ty body sbírají. Zachránit by se asi snad měli. To by měli, dobře. Všechno ostatní už je nad plán. Tak, tak. Takže teďka zase už asi přijdeme od toho za chvilku, že? U Ševčíka. Ševčíka. Ještě do Sparty. A tam se. Tam se asi zahrabe, ale tam by neměla chodit, si myslím. Takže zase hovoru. Řezniček taky skončí po sezóně, že jo? Jo. Říkal, že asi, že už je ono. Kolik má 34? Myslím, že je 36, už tam si myslím. Jak mi bude, co tady chlastá, ale stačí mu to na první ligu. Šéf, že chodí občas pro mě na tu hladinku do Brna, to tam občas vydával, no. Ještě se zavadíle, myslím, že pachlecky ožralý. To je jako u toho Škopky nebo tvrdý? Asi to je. Škopky je tvrdý, tak vlastně, ale motal se tam na záchodě, tak to je životospráva fotbalisty. A oni to o něm nevíjou, jako ti trenéři, nebo jim to vlastně... No tak to je jako volný čas, jeho. Tak... Některým prostě, jasný. Třeba vijou a tolerujou. Tak ale to nemůže je. Chlastat jako před špílem, nebo tak, ne? Tak ale tam chodí, chodí ty pondělky, tam jakoby chodí, jo. Protože asi bývá třeba volný, ale třeba nemývají trénink, nebo třeba jenom dopolední, jo. Ještě tady, já tam nevidím, jestli už to jede nebo nejede, ta dálnice. To je jedno, zajedem ještě v Ochlup, do Ostrovačice, co je to.
fotbali jsem ještě hrával. No jak už jsi s fotbalem vydělal, tak už ho nehraješ. Už ho nehraju, přesně tak. A vydělal to bylo pro srandu. Pak začala práce, já to nebyl čas. Jsme chodili k čopkům chlastat. Kam? Tam čopkům nahoře, jo, jsme na čopku. Neznám, neznám. Ta Plznička vždycky. Tam jsme zažili, no, tituly. 2001 jsme tady chodili, jak jsme hráli Vanoveru. Aha. Po třetí, hele. Po třetí za sebou, tak jsme zrovna tady hřevali, jo. V 99. jsme zase byli v tom. V Bumerangu. Na Křenové, ale to ty asi neznáš, to je taky 20 let spal, 99, no. Taky jsem říkal. To tam bylo jenom tak třeba 5 let a ospal, a pak to zavřeli. Jo. A 2000 to jsem byl doma na toču, no to jsme hráli ve s těma Slovákama v Rusku. Ještě funguje u těch čopků, jak říkal jsem, nebo nevíš? Jo, tam určitě, tak to je jako tam rodina hospoda, takže... Jo, takhle, to by mělo asi. Takže tam to valí určitě. Já myslím, že covid to nezabil. Skrání, jak to mohli otrávat. Že nemají peníze. Jsi pěstoval. Ty to moc neumíjou právě. Jo, kdyby jenom ti. Spotka na veselici. Spíš ty Větnamce, kdy to umíjou, ale Skrání moc nemají. Lampionáři, to je pravda, jo. Lampionový průvod. Taky dělala kamaš jednou dobu. Když to bylo, to vždycky byla pardel, to vždycky se podpalovali lampiony, jo, akorát. Vždycky ve velkým, jo. Ti větší, ne, ze školy, že jo, pubertělci, tak podpalili těm menším. Mi to nebo letělo. Naschovali. Práci včera. No. Celý den nebo? No, určitě půl dny. Jo, tak už. Naštěstí ne, nemáme, nebo. Takže to byla dopoledka jenom.
období nejméně práce a mám nejvíc peněz tam. Je to takový dobrý. Proč tam? Takže vypadá. Ale jsou hlávky ještě čas. Co sklizený máš? Všecko, nebo že tam no, máš? Ty tři měsíců všecko, ale už mám všecko. Tam právě tu jednu, kterou budu už tak měsíc. Jo. Si myslím. Jestli bude sklidit někde jiné. Snadné. No, co? To právě tak tam ještě nejsou, tam nic není, že jo? Co by tam sklizili? To za prvé, jo. Ale zpravda, jestli lidi jsou korovní. Dneska aspoň nejezdil kamiony. Tak to povinnou pauzu nebo co? Viděl, teď by se nejezdil. Viděl nebo co? Nebo zápas? No, jenom ty, asi co mají potraviny, myslím, no, rychle kazici se zboží. No tak. Takže. To nevím. Aspoň ti neměli dneska tak překávat. Pak půjdem zpátky, tak ti už pojedu, ale. Nebo nějaký nařízení, nějakého přijde. Thank you.
za Brno už to nevypadá moc hezky, je to počasí. Tam asi bude pršet. Pan Eda dneska něco ukáže. Jo. Pan Eda. Eda Šale. Já ho moc neznám, tak nevím. Všel o něm, že je šikovné, že je to. Naděje, že by jakoby něco, co měl by jakoby nečas, něco podobné by to mělo být. Něco určitě ukáže. Ale já bych nestál kalbu, ty ještě šprtě daleko. To takový rozhovor, když ještě hrával Peter Miller, že už je u nás hrává. Teď mu je 16, tomu Šalému nebo 17, tak na 14 šel na druhý trénink, jakoby s Ačka, s Kometou. Vydal si klub, který foto přijel pod Vínko a Miller ještě zábranský, no, že prý, kdy nastoupí ten bodet, tam to proti levou nemůže, ale ten bodet je 14. Jo. Jo. Takže viděl jsi sám, že takový nějaký potenciál, že sobě má ten hráč. No, že musí ještě nabrat samozřejmě, že jo? Yes. Na hmotu a spolu. Kdo tam nepřijímá, až takový umáty na lůj, ne? Ale mě se nezraní.
jsou potravy, to je dobře. Tam ten zase je možný, že i stavím, jestli do někde stavbu makají, tak ti prostě jedou. Když jsou tak nějaké konkrétní stavby, zrovna víš, že převáží písek. Záleží, jak to mají pozorně, jak říkal jsem. Čili na těch kamečů by jezdilo podstatně víc, tak by to bylo furt. Na mašině do práce nemůžeš říct auto mašinu. Na mašině pořád. No. Celkem tady si je tou pneumatiku z té strany, že to musím už šetřit. Bude přezouvačka za chvilku. No, to víš, jo. Bude vytřet kopic. Už jsem nikoho neměl. Já jsem na teďka dvě nebo tři zimy jsem furt měl letní. Ne? Tak za to, když byl sníh, tak jsem nejezl, že jo, takhle na silnici. Je sucho nebo mokr, no, to nemrzne, není to tak, to je více, ne. Co za to za 4 pneumatiky? Co? Co za to za 4 pneumatiky 20? Co, nevím, když to je jedno. Nevím, no, kupoval jsem je před Hafoletama za 10, no, tak teď, že by to bylo jednou tak drahý. Je všechno. Tak nevyznám se v tom právě, takže... Je úplně mimo mě tady ty věci. Máš tak dlouho to auto? Od roku 2013. 9, 10 let.
další kolo vůbec. Víš. Futery ne, bude. Větka. Nás určitě, že? Že co? Futery bude zas, ne? Rozumím. Budem hrát futery zas, ne? No futery by se mohla hrát vlastně. Nevím, nevím, čeliček. Futery je má doma. Však se podívej, teď máš toto zabrůz. Tam informace, já musím říct, že to je. Jasný. No, tak si třeba nemáš. Ne, to takhle, takhle. Stejně nic nepředběhne, takže. Až to bude, tak to bude. Zajímavosti. Zápasy v Budějovice s Kometou padá často hodně branek. Je ve dvou gólech z posledních desetí fanoušci viděli méně než pět. Nevím, co dneska teda. Možná je všechno. Jestli mi dáme za šest, tak je to dobrý. No, Kladno máme doma. 23. Jo. Takhle v 70 hrát, tak bude plno. Kdo do Liberca, potom Třinec doma, Anfield doma, Plzeň venku. Pardubice. To se jmenuje na ty Pardubice, hlásali. Jo, nebude. Co Hornor, ale je tedy první zápas, no, ve finále, ve finále střílé z Pardubice, tak myslím, že tam bude od... Myslíš ten Třinec zase? Tak určitě. Pan Kašík na střílečce byl. Kašík není taková Kaši. Taky má to nejlepší za sebou. Taky byl v Kometě, ne? Já se určitě skurvil. Já se skurvil úplně všichni. Jen tomu Pítrovi to bude furt střílet. No. Tak měl tam ne dva góly, no, který byla asistence. Ale dobrá to dávalo pár 20 jsem viděl. Já nevím, to je úplně jedno, ale prostě jo. Další Američan mu nahrával. Na to si někdo byl Krieger, no? Krieger, no, Krieger, Krieger. No to jsem si viděl, vždycky. Natáhl, nahrával, dával do prázdne, ale... No, no tak když je tak mokčil, tak proč ne? Přehráli úplně, ve dvou proti čtyřem, jste ukazovali. Tak jsou to teda jiný góly, než když Prahl to vždycky zmezí kruží, nebo že jo, z té levé strany, jo. To rozhodně, jako.
pořád všichni ho v té extralize, že jo, ty pory, co? No, tak jasně. Nikdy by to bylo, kdyby šel třeba do Švýcarska, nebo do Švédska, nebo tak nějaké to lepší lidi, že jo, do Finska. Tak on určitě hrával i do Švýcarska, je to. On hrál NHL, ne, ale pak ho tam nějak zaramovali, nebo něco, že už psychicky potom to nedal. On jako by byl dobrý asi, a i tam se prosazoval. No tak nějak by mu dostal i prostě, že jo, třeba doma dobro, kam se postavit, ten vodec. Taky čáry, fuk. Co vařila dneska Simča? Nic. To dělala včera. Včera? Jo. Maso na houbu. Ne, to nebylo na houbu. No možná trošku, jo, trošku jo, maso na houbu. Víceméně polínka. Kuřecí vepřový kusečko. Jo, to kdyby je jediné. Asi to nebylo ovězí, ale fakt, já ti to teďka nepovím. Já jsem takový znalec toho nejsem. Ale asi vepř, ne, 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 co se vepř, ne, ne, zkusí zavolat, třeba ho zbudit, co? Šla si lahnout, jo? Zeptejte si. Ne, zeptám příště, jestli vás tady za Michalem. Pozdraví na Rozárku. Také roste jak zvory na oka. Živý dítě. Budu mít radost ve školce, už bude za dva roky. Když bude běhat a takhle.
co by to bylo? No, ten kůrovec. Víš. Jsou všechny lesy stejný, ale jedna strana kůrovec, tak to pak tady vypadá. To máš pravdu. Jeden druh, vole, dřeva, vole. V lese, vole, třeba jeden druh. Prostě jenom smrk třeba, to je prostě úplně neskutečný hodič. Tak nepřemýšlej, na soudruzí, když jste se zavali. Tak to nebyl, už to už bylo dávno předtím. Tak prostě smrk rostl nejrychleji. V té době to ještě žádná změna nebyla. Potom jede pauzu, že by si vychcel 20 cčko? Můžeme hned, jak bude ta 2,8 km. Bude cesta 2,7 km. Jsme štávka jednom jednoho na cestu. Jo, jo, však prýdu, já si dám brda, ne? To asi jaký ne? Jasný, jasný. Já se taky zavěštím. Už bude místo smíchat. No, tady fučí a gajz, no, asi jo. Asi jo, co? Papáva zase. Nebude, jak jsme jí do Německa naformalovali. Více tak svině se nám udělovala, nebo respoň na benzínku za benzínkou, ale... A vy jste mu neřekli, nebo co? Nebo nechtěl zastavit? No, řekli jsme, no a to byl Pražák namistrovaný, když jsme z Brna, tak nás tak nechal vyčepkat, no takže... A to byl nějaký kamoš, ten byl nebyl kamoš, to nikdo neznám, nebo co? Že co? To byl nějaký, to nebyl kamoš, nebo co? Ne, to byl jako cestovka, to bylo ještě. A jo, takhle. Že jsme jeli do Prahy, tam čekal autobus a hlavně nádraží, a že jsme jako na autobus, a ty směli všel. Tak, no, ten zápas funguje, to jenom pro personál a pro VIPčko, říkám, to jsme jim jim, tak to rozhodně nejistý. Tak to je dobré, ne? Takže jsme jeli naposledy, no, po třetí a naposledy tady s touhle, jako by jim společnosti. Jo, jo. Že nás natáhli po 500 Kč, vylepsali jsme e-maily do toho. Žádná odpověď, když se třeba odmlouváme se do toho. My jsme přijeli do Prahy, že jo, na autobu, které měl třeba i po 6 ráno. Přijeli jsme tam o půl srpna, ten tam samozřejmě ujel. Žádná náhrada, my jsme se zaplatili z vlastníka, my jsme se zaplatili dopravu do Brna. Jo.
trošku na straně z toho, že jako fotbal dobrý, jo, ale Liga mistrů poprvé v životě zase viděl, ale tohle bylo takový trošku sklapalo tady to, jaký tam přístup. Cesta dlouhá, jak píče, že do Jordanu, to máš po balé až tam v Holandsku, jo. Cesta dlouhá, už je to nic z Prahy, jo. Já vím, ty jsem jezdil do Amsterdamu. Tak víš asi. A teď pojedeme tam dole z Orez, a to je hafo daleko, Francie. Jedete? Ne, to 20. až 29. ledna to je. Že? Na nové rok. No, po novém roce. Ve dvou, třeba po partiu ještě? Ne, jenom kde jsem už. Ve dvou, ne. No. Tak já neznám nikoho, kdo by jel na lyže. No, tak není třeba nocím či nebo třeba nějaká kamoška s někým třeba ještě. To nevím, to asi nevím. Ty co, lyže nebo prko? Lyže. Lyže. Dobro, já jsem jezdil jako dospělej tak málo kdy na ty hory, že tak to nemělo smysl vůbec se přiorientovat, tak jsem byl rád, že vůbec jsem byl, že jsem si aspoň zalížil, ale na to ještě kupovat prkno a začít se na tom nějak učit, no, to je nesmysl. To mohlo tak maximálně bobovat. Já bych to jako nelákal, aby tady ten zimní sport, nebo to. To právě, že zima jako miluju zimu, takže jako mě toto velice láká. Bohužel žádná zima už není, no strašně. Už tady není. Ono už za chvilku nebude ani v těch horách, takže. Už nebudeš muset jezdit do toho Švýcarska, do Rakouska. Ne, to už nebude nikde, bo mám ten si. Tak zapadat možná i tohle už. Jak to utává. Jako líbí se mi ten sport, ale říkám, že se nebude mít jako žádný cít k tomu, nebo to nevím, že jo. Jasně. Pěkně sednou nahoru, tak to si myslím, že to sluní, že sluníčko pěkně. Možná jako polívečku nějaký se svařáček, co tam podávají. A já jsem rád to, já jsem ortodoxní, já mám rád, když bude chumelý tady na těch horách. No, tak to, je to blbý, to se potom není vidět, to tak špatně se lížuje v tom, jako když sníží, to je pravda. To. Ježišmarad, kde to jsou? Ne, jako dobrý, v pohodě to. Je tady odstavíme, ale. A jsou komeťáce, kde teda. Tak ten hlas ještě sám za sebou, paní nevěděla, kam má odbočit. Říká nám, kdy tam káka byla. Tak, dám hlebečku. Jednou pivsona ještě na cestu. Kolik je? 2 hodiny? No, za 8 minut. Maria, to už jen tak nevidí. Plechárna. Stará škola úplně. Plechárna. To jsou tak 80-ky, 90-ky, že? Toto? Tak 70-ky. 70-ky dokonce, jo. Takový plechoš. To je tak za Warburg, vole, za Trabantam. To by asi zavlasil, no. Už podle těch světýlek. Jenom přes den. Tak měl by to mít zaplý, ale jenom měl by to. Tak jsem to třeba.
vybudoval všude les, když to když se vybudovala ta dálnice, nebo pamatuj si na Paniš. Tady jako takhle určitě je les. Se projde, ale všude se jako lesy všude. No tak tady přes to Výseč. Tak bez pochyby les to, co je teď ta dálnice. To je jeden přesně na té Francii, se chtěl ještě zeptat, co jsem čel. Les Ores, Laos, Les Ores. Podíš čeho, to je třeba nevím. Nice, Nantes. Ne, ne, to je v Alpí, že jo, to je Les Nantes, to seš v pobřeží. No, jo, jsem v pobřeží. To je tak Grenoble možná, no, tak nevím, když to ne. Vars, myslím, že něco říká, český středisko, Vars. Jo, jo, to jsem prostě taky slyšel. Grenoble v Nantes, možná jsem říkal době. Granoba Tiara West Team, já zrad se jmenuji ve skupině, ne? Tady se mají jo? Toliko mistrů. Je to možné, jo. Automobilem jedete normálně, jo? Ne, autobusem. Autobusem? No, tyhle, to by se nedoplatil, tak no. To bych dal jenom 7 000 tvoje za peno, co 7, jenom tam za cestu. Jenom tam zase kučku dostal, jo? No tak. Máš tak 3000 km. No, 3000, já nevím. To je dost. Jsi možná přestřelil, ale jako rozhodně přes 2000 nic to je. Takže jako nějaká cestovka, nebo? No, ale Victoria. Victoria, no, to je dobrá. Když se drží dlouho dobu ta Victoria. Jsme jezdívali do Chorvatska, jsme s těmi jezdívali do Starého Faraona takový. Nikdy nebyl žádný problém s tím, ale to si pamatuju. Nelegál v pohodě, dopravili tě. Tam už jsou dlouho, to už tak 20, 20 let. Už taky to znamená. 20 let a je víc. Takže určitě. Máte pokoj s kuchyňkou nějakou, můžete si vařit sami nebo? No, to tam je, no. Ale to je pro 4 nebo pro 8 nebo pro 6, když tam pro 2 nejsou, ale... Takže jste vzali pro 4, jste si vzali. Takže apartmánk je moc, to je, no. Že máš a budeš kupovat? Měl bych, ale to jsou hloudní na mě. Zbytečně, tak si koupím. Teď jsem byl, furt jsem jezdil na těch Michalových, ale on to má strašně dlouhý, no. Nevím, že nějaký má, ale tak, co neviděl, že jo, ani. Žemač. Já jsem na nich byl tak 5x, 6x, jsem na nich byl, no, ale... aby to nebylo teplá zima, aby tam byl vůbec sníh. I tak mi to nevadí, mě minus 20 nevadí, když bude dělat pořád. To je jako myslím, že třeba minus 10, minus 15,
Jak se na to obličíš a to... Teplý vybavení a... fajn. Takových mostů, že? Pro zvířata, ale... No tak ti můžu určitě jezdit tak... převoz zvířat živých. Co? Že převoz živých zvířat, to může jezdit taky, no. Zákazek. Tady... Já jsem myslel ten most, jako jich bude, myslím, že... Aha. Zvířata jako přímo, ne? Že by mohli přeběhnout z jedné strany na druhou, se nemyslel. Samozřejmě nepřeběhnout, jsou tady ty ohrazy, že? Co? Ploty finé už vidíme. Právě, myslím, že právě. Ploty. Jako by měly být pohledně takový biokoridory. No, moc jich není. Ne? Právě. A tam, kde je, tak tam čínáme medvěd. Na ty přecházející nebo žádka. Nebo ten silnější. Tak, tak poté. Tak vám to tady postaví. Úzkým koridorem, bude. Tady se to dobře chytá. Jak bude ti krkoli, jak čekají na ty hrochy, na ty... Ne na ty hrochy, na, na ty buvoly a to, jak to... Spalím přes to řeknu. Jenom nás otevřou tlamu a čekají. Jak se jdou napít, vole, že? Po té dlouhé ztrásy, jdou... Čili budeme odpočovat, pozor na to. Když to, nemluvte zajít z řidiče, ale se zakecám. Tužba, na tábor. Po 19. na tábor se, tam se napojíme z nadálnicu a jeden dobu je. Až pod tom čtvrtým to bude dobré, zprava. Na pozor, se tam jestli něco řídí. Máme to dobrý, a kde jedem? Zase to počasí, jak projíždíme, že jo, po kapé, jo, zase pak zase hezky. No, tak to bylo pár kapek, to jo, to nebo se vyšli, jdeš. By se nenaměřil, jo. Tam máte tu odměrku na zahradě, ne? No, tam, tam to pošlo, tam to ne. Ale říkám, tady jste, jak jsme projížděli, to by tady nějaká kapalo, ani pořádně. No, to je to... Karos, to ještě existuje, jo, to musí. No. České republice. Přímo pěkně za sebou, ale teda ten autobus. Že tady vybouchne, tak už to z té vody jde, že jo? To se může stát tady nový mus. Jo, to může, ale... To je takový paradox, po dlouhé době, co to vidíme z takového autobusu.
tvaru, že kozí, je to karosou. Nastartoval ten černý dým z toho výfuku. To pro mě to byly nový autobusy jako děcku, že jo? To já spíš ty ponorky, tak to tady, co byly ještě předtím, jestli náhodou si vzpomeny. To už znám, jakoby, v tomu jsem neseděl, ale znám to jakoby z obrázku. No jasně, no, tak jsem to jakoby v televizi. To asi pamatuju, si třeba takový, no, to jsem se nezdíl, no. Tak těžce. To se já nepamatuju, tak to asi. Já tak, já jsem ročí 67, takže... Já tam jsem ve starší. Jsi 87. 87. Že o dva roky ještě od Michala. Že co? Že o dva roky ještě od Michala. Jo. Nebo jako dva roky něco. Co to přes. No říkám, znám ten svůj vyprávění o té cekci. Nic vidíš, přiš toho věku. Vždycky to zpívalo, no, jak písnička, že? Jak, jako to byli důchodci v Hranáze. A, už a, to, a já už 10 let po tom věku. No, no ale, to je pravda. No to letí, jo, a tak naštěstí je, ještě nějaký ten snad pátek před náma je, tak... My jsme zatím pořád zdraví, ale... Pracujeme, ale normální člověci jsme. Občas vidím ty svoje spolužáky kolem sebe. A co ví ta hospoda, valí to v pohodě? Nehrozí vám nějaký krach nebo něco? Teď uvidí ta zima se právě uvidí, jo. Ne, Michal to něco jako vyhažoval, jako bylo, že... A tak to, vy jste malí, kývám to za celou, jak těm, ne? Jak, jakoby nám. Tak hlavně mají dobrý, že on je u sebe šéfko, protože neplatí nikomu nájem, nebo tak, že jakoby je, že je vysoký. Ale Marko tam má, já, Michal, Renča, to jsme tři zaměstnaní a na place je Kuba, takže tam má čtyři zaměstnance, na který platí jakoby sociální zdravotní samozřejmě. Nejde tam chodil brigádníci, ale teď třeba děláme, že? Léto bylo slabý, jakože na meníčku, a teď bylo třeba 120, 130 obědů bylo. Si vezmeš, jste dělali si třeba vezmeš třeba hlavnější meníčku, že je 129, teď jako 130, takže necháváš, jo. Zvedá se to, tak doufujeme, že tu zimu nějak udržíme, ale pondělky už, teďka co bude pondělí, už prostě bude se zavírat. Jak to zavírat? Že bude do tří, vydají se, do tří se vydají obědy a od tří bude prostě zavřený. Že nebude nechodit na to, aspoň tam nechodit, jo. Před 14 dnama jsem tam byl já, za celý den jsem udělal dvoje hranolky, od těch tří do těch devíti, jak je otevřený, otevřená kuchyně. Napití, jestli tam bylo pět borců nebo šest, takže další týden už tam byl šéf kuchyně, tak sám to viděl, že? Tak jsem udělal dvě jídla. Takže tam bylo dva borce víc a říkal, to se nemá víc nám tohle, to pondělky prostě vydáme obědy, o tří to prostě zavřu. To je jako rozumný. Pozal si jim nás a zkušit si nějakou energii. Tak lidi, že se vydali asi třeba v ten pátek, sobotu, nedělu, tak ty pondělky. Tak. Se v úterý zase lidi jako přijdou v úterý, třeba uděláme 15 večeř nebo 20, do toho 120 meníček, jo. Lidi jsou na škopku vysmátí, ale říkaj, ty pondělky jsou fakt špatný. To udělá dobře. A sám to hlavně vidí, že funguje v té hospodě, že vidí, že ty lidi tam nejsou. Není takové, že by se dělal v kanclu, ale koukal na kamery a dělal jenom problém. Jak to bylo, když jsem dělal na Glidovce. Co pane Trunda, kdy bude výplata? Jo, jste měl vlastně dostat, říkám, no už minulý pondělí, no. Jsem se fajně tomu nehlásil, ještě jsem vše dělal. Se nepřidal se, jak by mě nedal. Na tom hotelu. Jsem spokojený, že fakt to mám 5 minut do práce, no. Že není žádný problém dát spa. Jasně. To maximálně už tam jenom přeje přes to, ne? Přes Ivanovice. Ty to máš úplně v krytu, nemusíš nic řešit. Kdyby napadlo metr sněhu, ty tam dojdeš pěšky. Když není co. To je taky pravda. Přišel jako jedinej, musel bys provozovat. Já chodím vzadem.
dobrý kolektiv tam je, tam nikdo se nic nehraje, ale jo. Šéf je v pohodě, on platí včas. Včera jsem byl třeba navíc, jo. Včera jsem nemusel být vůbec z práci, ale šli jakoby s Ludskou, s tou přítelkyní, že byli pozvaní na svatbu, říkám, ne, vám to vezmu, ať si jdete chvilku užít. Zase takový třeba, že minulý týden bude tam dovzdat 10 litrů burčáku. To ten konec je ten ochutnání, říkám, no, já to moc nemusím, ale tak do dvou decovky si dám. Jo, jo, tady mám, takže sám se nabídne takový, že... Jasně. Lidský takový, prostě, že chápe ty lidi. Prostě, jo, že se nepovyšuje. Ne? Tak, tak. Tak bych to nějak řekl. Jo, to naštěstí má šéfa taky. Předtím ta šéfová to bylo hrozný, ale tady to jako Alda to nepověděl. To mělo být, samozřejmě jsou vedoucí, ale jako šéf, ale... Ty je viděl v práci, lidé to vadí, to je skrytý. No. Tak on to ví, i on mě to ví, že šéfová jsem jako si tam zapaloval dýmku a ona otevřela ty dveře. Jo, tak zde nejde, jestli rokovo řídíš, tak máte objednávku, říkám, jasný noc. A jasný, že ona to řekne šéfovi, jo, samozřejmě. Ale nikdo by se mě to neupozorňoval, nebo tak, jo. Ne, že to se ti napadne mě. Protože ne, já se to svou práci odvedu, pak třeba vytrhnu třeba kachličky, nebo tak vám část, vím, že tam je hovno. Ne, no, vlastně tak ono vlastně, to není jako dobrý, když tě vidím jako zákazníci, ale jinak jako z pohledu toho, to je asi tak to byla šéfová, jakože třeba zrovna na place, tak nic asi moc se neovlivní tím, jestli si dáš parta na to, ne? Když stejně chodíš po hořitu, no, tak co? Svoji práci si odvedu, prostě však. Ne? Ještě si lidi chválí o jídlo, tak. Jo. No tak vidíš. Tak by se jako měl takový jako by kritik do toho lidi, víš. Tak to bylo hodně, kdybych byl to a... Tady by hulil a dělal tam problémy, tak by to bylo samozřejmě horší, že jo? Ten nechucený, tam je bordel a takový, že... se nikomu nelíbí. No, jestli tam mají před meníčkama, si jsme skočí pro vodu za lidi, nám si jednou štávku. No, tak, co je potřeba, Michal? Petr šel pes. Tady šéf, já musím poslouchat, jo. Šéf kuchař, jo. Dneska tam zase poběží hokej bude dneska. Chodí stáli fanoušci, chodí na Kometu. No práce už. Budou tam, jo. To máte televizi vlastně, jo? Plátno. Takový tři stabilní, čtyři, co tam chodí na každý zápas. Jo. Jo, no to je hrozný, no, 40, že? Kdyby to bylo 40. No tak to musela přinout další třeba, ale že... Je to samozřejmě žádná perda, ale... Pustí se to kvůli ním, že jo? Ten dál 6 pív, ten dál 5 pív, dají si jedny kostky, v pálivé paprice, měli se dát čabajíku, třeba ty chuťovky tomu pivu. Mm. A ty chodí, když je neděla, pondělí nebo čtvrtek, tak chodí pořád. Jo. Zelená. Hrál takhle si někam výjedu po dlouhé době. No, tak jsi furt bez tak jenom v těch Hrlicích nebo Tuřanech, ne? Hrlicích, no, občas na
práce doma, práce doma. Máš králíky? Králíky? Měli jsme, ale babička umřela, tak, tak se to nějak se dochovalo, jenom ten konec. Mladí ti už nemají zájem. Je to? Mladí už nemají zájem. Přesně tak. Ti už budou radši nadávat, že stojí vajíčko 5 korun. Jakože slepice máme samozřejmě. Otec tam má, no, má to 14 slepic tam má jednoho kohouta, samozřejmě, to tam, co tam musí být. Je pravda, má to slepice. Občas nosím vajíčka si nočí, jenom chalou. A samozřejmě zahrádka, že jo, když to ještě sněh cibulu, tak na to si musíš ponechat ty pozemky. Máš jako zahrádku nějakou malou nebo velkou za baráka? Taková větší, jakoby, to není přímo na myslivecké, to na dvorecké. Aha, tam byli někde brá... jinde, jo, nebo barák. Tak, tak, tam byli druhý brácha, tam bydlí. Jo, takhle. Jsme tam dřív měli prasata, jsme tam měli dvě zabíječky, bývaly dvakrát do roka. Víš, jo, to zkouba byš nějaký, no, pašík, vašík, ve. Leden a únor, konec ledna, přesný, konec února, přesný, no, tak, nějak to bylo. A půlka ledna, konec šestý, o šestý náběh a končil s 8 večer. No to já jsem s dětkem v takovou půl paté, vždycky 4.30 jsme vylízali z postele, zatápět v kamnech a tak to byly ty kotla, první, ale kotlem, jsem byl, když ten druhák jsem chodil až na šestou, že až přijme jenom, že vzal si ten zvon a až tak to k nám chodil pravidelně o sedmi vždycky, no, tak 7.2, 7.6 tam přišel. Dva řezníci vždycky chytili, ne, až to je ono. Pistol do hlavy, nebo jak se no, zabíjel. No, no, jasný. Klasika. Pistolo, toto, těma hajzlama, těma oškodlit. Oškodlit, jo. No, v Čechách to dělají těma popruhama, ne? No, myslím, že jako ten, až takový ten zvon, co tomu říká. No, zvon, se, jasně, ano, ano, zvon, jo. Chytneš do ruky a jo, kolíš, jo, hřelo vodou, kmín, ale to, to. Ještě tam se dával takový bílej prášek, to dalo takový, ne, něco tam jmenuje, ale takový. Jo, to bylo něco z toho, no, s tím kmínem, aby no. To taky pomohlo, jako by tu... A to se zalilo tou teplou vodou, hřelou vodou, to dostávalo, jako by z těch chlupů. No, jasně, no, je, tak to nevím, jestli to mělo to. Taky jsem vzpomenul, ale víme, o čem mluvím. Taková jebačka, polívat, že? Pak se to zvedlo, ale... No. A teď nastala řezníková práce. Jeden, co držel s lavorem, co mu tam padaly ty vnitřnosti, takže se to zabíral, ale jo. Máti teda vždycky Michala krev. Tak to bylo jasný. Na elita. To bylo jako první jídlo, že jo? No. Mozeček byl, takhle mozeček byl první. No, první, nebo jako my jsme měli v to poledne, to má jako maso už. Přímo. Jo. S hořticou, toto je sehralo. A já myslím, jako, že krám vždycky první jídlo, že bylo mozeček. Aha, aha, aha. A večer jsem mýval většinou už... Odpoledne bylo jako to teplý maso, to se vytahovalo. Černou polívku jsem polívka se vydělávalo. A nebo sekano, nebo to byl až druhý den sekano. To sekano jsem si a jelita, to byl až taky druhý den. No. Už to štuhne pořádně a nabere to tu svou sílu. To byl až druhý den pak, no, ale to jsme, jedli jsme to pravidelně v rámci toho víkendu, tak jsme to měli když hrát, no. Až teda na řízky, že jo. To maso to se naložilo, takové na, na to odložilo tam na verandě, a ty prkna na to všechno. A já jsem večer se dělal do toho sádlo a to vždycky škvárky, to dělali vždycky tetky, to já jsem si pak párkrát zkoušel a byla prasečina. To dělali tetky. To je škvárka, jak stále jsem čas, s tím pádlem. No, prostě sádlo, právě to bylo strašně, a úplně až na dně pod mě to musel, že takový poprosil. Říkám, teta, já tě vystřídám, no a budu rád, jo. Říkám, že se jaká kafíčko, od toho stále třeba půl hodinu, říkám, ty jo. To oni dělali už v 8, 9, to už jsem se dělal na televizi. Ale mě, taky se to jako pamatuju. Ale občas se tam čilpuje, to bylo v druhém baráku vždycky. Jsme to byli spojený taky dvorem, toto, jak to tak dva baráky, takhle, takže se tam přeběhl přes dvůr, hned to byl, nevím, tak tam vždycky pravidelný. Obě dvě tety a babička, no. A mám máti vlastně, no, čtyři ženský, no, to tam, to je to. Jo, to jsou fajn, takový akce. To ráda i vzpomínáš. No, jsme měli na poště 2003 zabíjet. No. Pak už jsme měli ty poslední roky jenom po prasetí. Protože jo, tak děda, tak ti už byli starší.
No tak už taky chtěli mít svůj klíč. Měl ještě ovce, že jo, toho kousu, ale ono to bylo zrovna. Jsme měli krávu, jsme jednou měli spomátu bábí, jo. To jsem fakt měl respekt, ten krávu. Dřív koně, tam bílí, jo. To měl ještě Něda Štefku, je. Vlastně tata od babičky. Dobrý vzpomínky, aspoň, no. Mariánku tady pěkně cítím. Taky to máš dobře vypěstovaný. No ale to bylo letos, no, ale před 19. jsem to sklízil srpna, ne? To máš měsíc zítra. Tak to ještě cítit tak tím čuchem, tím živým ještě. Máš král. Tak by to mělo vypadat hnůj, toto a ten pěkně na poli. Jo. Žádný, bude tam granule, ale nějaký. Skurvený, ale chemický. Taky nesnáště. Jak výhleva, tak to ještě. Když to jde dělat normálně, tak se to dobývá. Proč to dělat chemicky. Tak protože to je náročný, že? To je živočišná. Tam musíš to srát, musíš to vyhazovat. Musíš to dojít, nevím, vstávat. Se nikomu nechce. A nebo takhle, kdyby to bylo dobře, ti zemědělci za to měli, ty nové. Záleží o těch lidech. Ale už jich bude míň a míň, že tohle bude jako takovou tu činnost, myslím, že zemědělskou a takovou. Takže ve Francii, v Polsku na to mají jiný dotace, kde tam se jim to vyplatí, nevadí. No. Tak proč teda furt ztratí, jak se nevím, to vybíjí u nás a dováží se hovězí, tak někde to musí obještit. To asi mají levný, někde se to vyplatí. Nebo ta pěstová je i u nás, jo, ne? Neprodá to na tu cenu, jo? Za jakou bych chtěl, jo? Na jakou to vykoupil, tě? Přitom si myslím, že naše maso jako, že naše maso jako dobrý, jo, že? Nemůže se o to postarat. No záleží, jak si to kdo asi vyjedná, že? O ty vepříky nebo tak, jo?
asi někdo jako má moc, no. Ale i tak, pokud to stát někde dotuje, jo, prostě už jak na to. A to je ta otázka. Tak můžeš dělat, co chceš, no, prostě volit. A sám to neutáhneš v dnešní době. Z nějakých těch bonusů. To škoda, ale... Že by tam měl být čínský celý, aby se mě nenarazilo. Celá divný. Ještě to nesežral, to čínský zelí. Jmenuje se to Labužník, za 100 korun. Ne, tak na těch těch to je... Že tam byla Šunková za 80, říkám, ale to určitě nepůjdu. A třeba by tam ta Šunka byla. Byla tam, tady byly kořecí kousky tady. Jenom to zelí. Ale že tam bude ještě čínský zelí, tam ještě bude, ale to jsem tady viděl. To si šetřil, jak ukazoval pan Polnák v jednom díle. Rozložil bagetu, dvě plátky šunky, taková jedna paprička, jako broužek jenom. Já. To se prodává za 65, potřebuji nějakou hmotou. Já. Já opravdu. Tady se to zase zhoršuje, to počas. Cítím vám právě, no. Se něco ukrál. Bylo to špatné. Koupím nějakou klobásku, nebo něco dám, OK. Jsou dlouho 4 sezóny. Tam jsme se vrátili, nejde 4-5 sezón, možná. Ne, to je ne. 3-4 řekláme. Jak za toho covidu tam přišli, ne? A i předtím už tam byli. Před covidem už tam byli. Jo. Ještě trénoval ten, jako ten... Jak se jmenoval, jak je to zvíčný jméno, tam odcela ten trenér. Je, modrý. Ne? Modrý. Tak to nemyslím. To byl obránce, ne, FNL? Ten tam, že tam byl jeden a pak říkal, že musí nějak odejít skrz rodiny do vody do Ameriky nebo co. To byl ten modrý, ne? Ten modrý, já jsem přitom byl jiný jméno. Ne. Taky býval hokejista to bylo. A ten modrý je to? No, z těch Budějovic, jo? Z těch Budějovic jako byl. Turek. Pan Turek, jo. Brankář. Tak to asi nebylo, tak jo, ne. Pěkné bořky jdeme ten rok. Ještě bych se možná někde vyčural, ale záleží na tebe. Myslíš, že to je bořka? Ne. To je jenom škoda nějaký místo.
místo, tak... Vypadá to k nějakým rakům Borova. Zdál se ti. Tak jako, když bude pršet, to asi určitě je tam. Ale je to jako mouška, to ne. Jak Šumavě, že jo? To by mělo, aby nebylo nějaký. K Šumavě ještě jsme hodně daleko, čo? Jo. Aby nebylo nějaký půjč. Parocní, no, to by bylo pravda. Speciální pratisku. A jednak to samozřejmě upozorní, že tady je zatáčka pořád. Když nemáš takovou červenou. Tak vidím poprvé živoče. Tak, když nejezdíš, tak kdybys to viděl, že jo. Tak jsme dřív třeba jezdili do toho Budeča nebo tak, si něco říkal. Budeč. Za Třebíčov a tak dále. Jako, jo, bude, ano, určitě, jako projížděl jsem tam, ale jo. Tam jsme jako třeba jezdívali na chatu z Borce, jestli třeba všiml to okolí, nebo to okolo říkám, tak to už je třeba další třeba 5-6 let, jako že no, no, tak no, tak někdy už to bylo i dřív, no, ale to až v poslední době, že samozřejmě, tak by to nikdy ne. No, no, tak na to hlavně to má něco do sebe, že jo? Doba postupně přichází tady i sem. Do České republiky. V Americe normálně. Takže vám to Volansko bylo, když jsme byli v tom 92. tam už, tak to tam bylo normálně, tady ty červený, tyhle, toto označený, kde pěší ta cyklistická stezka vedle toho, tak to bylo hnedka červeně ve smyslu, tak se to odlišilo. Jo, to říkám, to až jsem to tady jde po 30 letech. Jsi nějaký koumák, to někde odchytil, no? Jsou tak testovatelé jak ty, jo? A teď, když dokonce máš aj čím, tak to... Jinak já jsem jezdil dřív autobus, že jsem lapl, sedl jsem si v Brně, ale na Zvonařce jel jsem do Rumburku, vždycky tak, abych jel, abych seděl na předním místě, víš, abych viděl vedle řidiče, abych viděl pěkně do předtou cestu. A to tam vždycky vesměs bylo to, ale jel jsem až úplně do Rumburku. Ta nejdelší možná trasa. To je co, jako z Brna a Rumburku? Šluknovský výběžek, až tam nahoru. To jedeš prostě hafou dlouho, to jedeš 8-10 hodin, prostě to trvá ta cesta. Jsem na celý den, toto, vždycky, Rychnově vždycky jsem si zapukl, protože jsme tam stáli třeba 10 minut, byla pauza. Přijel, spukl se, jel jsem zpátky. A zase zpátky, protože udělal z dopravy na Prahu, ne zpátky, protože do Brna nic se takhle nejelo. Aha. Takže jsi jel do Prahy a z Prahy potom do Brna. Takhle. Takže jsi potom třeba vykládali s řidičem, nebo? Ne, tak to nemůže, že jo, tak dělám, však já si zapukám a prostě dělám komerční, to nevadí. Já vydržím celý den, nebyl bych se všem, to je to. Sas, to dobrý, no. Daru Morkova. No, že jo, ale. No, tady je ta nebezpečnost. Vlajíčko, no. Pan řidič neříkal nic, ale se za mnou sfoukl zase a zpátky. Třeba ne, nezabloudil jste třeba. Tam jsem jel s jiným autobusem a tam jsem jel do Prahy. Tam jsem jel, jo, takhle, když to nebude stejný šofér, že tam ten prostě tam skončil. Já jsem jel do Prahy za super z někým. Sorry, jsem tam nepochopil. Tam to byla Prostějovská, toto je rozprostějová vždycky. A to do Brna přijelo ráno, to přijelo prázdně. Takže já jsem o 7 hodinách nasedl a tam bylo třeba 20 lidí. Že jo, no. A nikdo neseděl v tom přitežnicku. Dobrý. Tak vidím se šit vždycky dozadu, no. Klasika, že jo? Nebo do prostřed aspoň. Já pěkně bych viděl, no, to je to nejlepší. No, to ještě bývaly ty autobusy, já jsem že viděl s vámi, ne? No, to mají karosel, že jo? Já jsem dneska neviděl se, kde řidiš, to je stejný pohled. No.
tohle je nejhorší moment, který u kopce. Teď, že jo, když jde po tohle. Tohle je úplně nejhorší, co může být. Já nejsem teda žádný profík, ale myslím si to. Myslíš si to dobře? A nebo dobře se předjíždí v zatáčce, kdy nic nevidíš, že? Když tak bude, že? No. Z ty zatáčce nevidíš a předjíždí. To je taky dobrý. A jenom si modlíš, aby něco nejelo. Co? Chínov. Chínov? Stvrdý Chínov. Tady, no, stvrdý Chínov. Chínovská lesky. Já, tak tady je 6300 obcí v České republice. Že jak jde, že asi těžko nepopulizovat všechno. To určitě, ale mě se bude pěkně cestovat. No. Třeba taková zajímavá na cestě Stará říše, Nová říše. Jsou pěkné názvy obcí. No, no, to znám. Jsme podle jména teda. Dolní Lořice, to na ten důvod. Restaurace u Maníku, nebo nebude asi Roman Maníku. To nebude ten kulinář. Ne, dobrý, víš, kolik by si měl nějaký má? Ne, vůbec. Má takovou tu skvrnu, má podvůrku, takovou tu černou. Jako někdo v televizi? Ne, televize. Ne, já na to vůbec nejčím. Nedíváš se. Já ve smyslu mám puštěl ČT24, jo. A když jsou nějaký film, tak to vždycky hodiny před to, co a jak, a se dívám většinou na net, nebo na počítač, jo. Nevíš. No, takový borec, jako co tomu rozumí, jako, že by se jmenuje Roman Vaněk se jmenuje. Dělá třeba i pro amatéry, kudy se může třeba přijít zavařit si třeba jedno jídlo, strávit tam třeba hodinu s ním, jakože. Dřív to bylo zadarmo, ale teď už se možná to platí, ale. A takový kámoš pana Polerajcha. Ale Boris o tomu rozumí, není to žádné velice. To jsem viděl dneska toho babice, když jsem šel k tobě, ale když jsme měli ten sraz, to bylo docela hrozný. Panenku zabalil do slaniny, dal tam ještě rozmarín, dělá to na panici, takže samozřejmě, že to nemůže dotáhnout. Ale. Já to mám takhle rád, on to odřízl, prostředek úplně syrovej. Jo. Už má to tady prostě vyšel. Tak má rád takový tatar. Předtím říkám, že to dám tak do růžová, jenom je to, tak mám rád, ale s růžovou to nemělo nic společného. Je třeba špatný, kuchař padlo něco. Jo, jo, nemám představu absolutně. A proč to teda zvolil, když je špatný? To jako umíš se prosadit jako v show? To bylo jako by starý díry, to jako tam ukazovali, že na Baránovi. Pan Svouk už nemá co pouštět, tak to starý díry, že babica versus Sabík. Jo, to jako vím, to jako ti sledujou takhle v poledne, když... No tak dávej, převážně sobota neděla poledne. Jo, ale to vím, jako, že čas od času, když tam jím s ním, tak... Jsem to právě dneska dělal po dlouhé době a říkám, jo. Není to prostě pro mě pan kuchař, no, který bych uznával. Čtyři jsme jeli. Však co? Jdeme ještě 50.
Klacov 31. Myslím, že tam první rysou. To bude teprve. Za náma jasno, před náma mračná. Cigáni tam něco kradu. Viděl jsi tam? Ne. Jo, jste černý tlamy tam. Co ale přelehne, musím tady. Tady je večer, to bylo. Z hodního březa tady teda. To nebezpečný místo, ne? Pro tebe, pro řidiče, jo. Tak jo, to vidím dobře, tak jo. Tady na to celé nepřipadne. Asi mě to zdálo, jakože sponku tady je spolivist, co? To je možné, to je možné. Ty vole, teda máme. Mark v klidu, vyhlídnu asi okamžik, kdy to bude, jak to bude. Taky sklizerý brambory, když prší, to normálně. Sračky tady, jo. No, tady to, tak bych mi tady vyjížděl přímo z pola. No, jasně. Ale já i v nedělu, kurci, jo. Je docela pozdě na kokořicu, ale kalacem, nebo záleží, jak to zasadí, jo? Si pamatuju, že oni sklízeli podle toho na co, že jo, jestli to co kukuřicu nasiláš, nasáš, naskrvá, na krmení třeba, že se jí dalo. Že se jí v zimě, jo. Půlce vole prosince, to je taky když pravda. Já to je. Pamatuješ, když děda žil, tak má takový ten přístroj na to kukuřicu, tam hodil se kukuřicu, ne? Padaly jenom a zůstat ten klasik. To je spíš americká ta, to se zavádělo později, co jako už je to bylo. Kukuřice, ta zase nebyla tak... Jako manču, to... My jsme měli vždycky pár klasů, si byl na tom na zahradě, no, byla trva zahrada, to vždycky bylo pár jenom prostě... Nevím, jestli to měl pro králi, ale spíš pro ty, pro slepice, jestli mu to dělali. Se to tady, nějaká novinka to byla v té době? Ne, tak to se
tak to nevím, kůže, co to bylo dlouho. Až později jste přišli do módy, že jo? Jak řepka a to. Jak je z toho business teďka, že jo? Kurovec. Kurovec toho tuhle. To jsem nechtěl úplně říct, zase to pozdět tuhru, jo? To je pro mě business, jo, jenom si. Tady je to přehledný, teď. Já jsem se napadl. A ti věřím, že jsi zkušený jezdec, takže on a řidič, ne jezdec, řidič, ale... Takže ti věřím, kluky, ne? Já zase věřím tobě, že to než tak odřídí, že už to ty, jo. Tak to by asi nešlo. To už ti říkal napředu. Zažil jsem to jednou v životě a to jsem vlastně sfouklej, vole. A Boris mi ještě přidával plyn na brzdu. To je zajímavý, že víne to, ani Michal nemá řidičák, ani Lenka. Taky nemám to nějaký cít, to nemám. Tak on tam má jakoby řidičák. On má jel na motor. On tu motorku má a na to mašinu nepotřebuje, že jo, za tím jezdí. Na to polo nebo to. Že tady takhle. Nikdo, že plno borců takhle, to já si nepamatuju, že by tolik borců nemělo, jakoby, co se takhle zná, pospolu nemělo řidičáky. To nás jsme akorát lepší, akorát, jo. Jinak když tam chodí ten tak Honzi, když tam chodí Midio, tak ten má, tak jasně, jo. Honzi Krates tam taky má. To říkáš, že zrovna zajímavé, že zrovna ví takhle. Tam kam to jako jiný netáhlo, jako nebo tak zase. A brácha má říč, ne? No. Můj? No. Nejstarší má. To je malíř. Oba dva jsou malíři. Aha. Já jsou nejmladší, jako. A ten, co maloval nám, to je prostřední? Nebo? To je prostřední, to je Jarek. Mm-hmm. Ten bydlí právě na ten dvorecký, jak jsme se pohledali. Tam má ten, taky už tam má nějaký kytky, to jsme stále od Michala. No se mínka, jestli někdy se jako vypěstoval. Jsme jako by tři kluci jsme, no. Tábor tady vlastně, no, je to spalovna tábor. Tam je tábor, podle mě. No, se u tábora napojujeme. Na zádic. Ona tam malovala docela dost, ne? To je si určitě brácha. Kuchyň tam maloval, ne? No, ložnicu nebo něco? Všecko. Všecko? Dobrý, ne? Pořádku všecko. No, tak teďka už by to potřeboval nějaký dotáhl, no, tohle to. Už to zase letal, no. Nebo není náročný, on si dal pivečko, kofíčko.
už je druhý, nebo se bezdál, takhle, co jsme předvídali. S těma válama. Že jsme viděli, ne? Nebo co myslíš? My jsme už viděli předtě, ne? Dva jsme předvídali, ne? To je s těma kajakama? Jsme to zdál. Zdál, ne? No, možná to je. To je, nevím, to se nevím. Ještě D3? Uh-huh. Špatný nebo co? No ne, tak zatím říkám jenom od tábora po Budějovice, že jo? Jednak středočeský úsek do Prahy chybí úplně. To nevím, že jste... to nedodělali, jo? No. Vede to vodníka nikam. No to nemá žádný význam pořádný, jo? No tak až se dostaví, jo? No. Dálnice má význam, až se dostaví celá, jo? Tak ten jezdí vlákem, ne? Co jsi slyšel? Jo. Taky jak nově udělaný, je to případ na podle toho kamení. Napravdu s těma kamionama, kde nikdo teďka, jestli jsem se díval. Zpátky už pojedu, no. Zase, dnes snad to bude takový provoz u seba. To už pojede po 8, nebo o půl 8 nejdřív. Co chtěl říct, kolem 8, jestli to bude postat. Záleží pro mě zápasy. Já jsem sadil za 300, že dá Stromberg a Fleck, že dá góla. Že a musí dát oba dva, nebo stačí? Musí dát oba dva, musí dát. Ty vole, tak to už je hodně. No, to byla zkouška za 300. Z toho kolik můžeš vyhrát? No, 3000, kurz tam myslím je 10, jo. 10? Tak to zase není tolik, jako. Když tam můžeš ten a i ten navíc tím vyšel, to jsou hezdy, jo. Zbyt to ujebávač. Takže bude, bude chodit hodně na přesedovky, ten film nový, a co se dobře. Co si odhodl ten koblížek, nebo jak se jmenuje. A Fleck, přečíslení, no asi uvidíme. Takový rychlostní typ. Snad branku dáme, no. Doufím, aspoň dvě. A my jedeme 2-0. A branky dá Stromberg, vole, a koblížek, ne? Kdo ho tam máš? Nahrává, ne? Já mi se moc tam nelíbí, ten Zaťovič s tím holíkem, ty první lajně. Já už tak už mít měl, jako že jako, to z nich, ale že by měl pálit někam jinam. Nemyslím, Bridgeve jako do jiného, ale to tam někdo jiný. Neuvidí. Už je takový pohrad. Teď se zase bude rozehrávat základní část, ale to. Ale chlupě máš Mikuláš a vole, jak bude 20 kol prdělí, vole. Tam se ukáže, na tom jsme. A věno Fajalská bude chytat, chytat furt, vole. Posila hned znala, vole. Že? Psalí, vole.
mějte se, naschle. Žebra se hledali, víš? Co? Žebra se hledali. Taký pes odnesl, ne? Včera prohrál Bayern, to jsem rád. Dortmund vyhrál, jsme první. Takže Dortmund neví, že je fotbalé. A to tě asi moc nezajímalo. Bejvávalo, když se to tak hrál, jako výsledky. Jako podívám se, přeškoda jak ničeho mě to není. Jasně, nevím. To stejně nevsází teď, ale... Já jsem měl v týmu český pohár fotbalový ve Levari Pardubice. Za pětce jsem dal jednočku. Kurs 7, 0, 2. 1, 0 vyhráli. A to zbral kolik? 3,5, 300, 3520. Hmm. To řekl bude přesně. Ty Pardubice jsou špatný v té první lize, co se tam poslední znají. Ve Levari třetí liga, říkám, že není zas tak daleko. Jsi jo, zase jsi to vyhrál. Ale to víš, no. A těšilo, jo. Nebo jedeme na poleka? Ne, tak to bude zmetrolo. To už je to, že když ty přes ty brány to už žijou. No právě na bezpečí. Pamatuju, jak jsme jeli do Maďarska na festival a Borec neměl dálniční známku. Vzpomněl si tak něco, aby Švrce to zahal. A teď jsme jeli třeba Potořanej, ty obce Potořaný, Horska, myslím, že pak nás jak natáhl, že po té dálnici prostě. Hrozně. Tam je temelý, jak ty bílý oblaka z toho kola. Tak to jste z temelý. Zatlímla jsem jako vyhodatý. Jo, no, jak to tam bylo. Viděl jsi to, ne? No. Byla vodní pára s Temelínem. Tam. Tam, tam. Tam to je to bílý, jak to bylo. Kusice dolů. Nebo jak kdyby ho zrlo, no. Tak to je temný. Tady
si pamatuju, když to stavili a já jsem byl tady v té silnici, když jsem měl, to je tak třeba na Šumavu. Tak tady byly ty, když jsem říkal, ty hoci, že jste někdy se tady projeli. A i tady bude, to se bude rozširovat na tři pruhy třeba, takže se to slouží, že? Tak to rozšíří nebo něco. To je docela nebezpečný, se ti budou chátry a u toho mutace. Jo, ale tak furt lepší, než kdyby stalo se přímo v těch jistotách. To je samozřejmě, to je schopný. Když máš takovou jiný komplikaci, jo? Jo, jak se stalo, přímo toto, když se to, když se dělala, toto D1 rekonstruovala, ne? Jako v těch zpomalovákách to v práci s dodávkou, no. Došel motor, to nějak zadržel nebo něco, jo, tam bylo něco v píči, jo. A jel jsem přímo v těch zpomalovákách, když do 80, se tam ty to a naštěstí jsem to dojel na neutrál, že to jelo z kopečka, tak jsem jel tak 2 kilometry, jo, a zapořádal jsem přímo do prostředky, jak byli ty, jak tam do toho najížděli, jako by nastavili stroje a tak přímo. To, tak tam jsem zastavil a zavolal jsem si levou toho. Tak jak takhle jsem mi přímo nadávat. Moc jako jsem neměl takhle naštěstí, že by jsem někdekoliv něco s autem moc krát Markát, jo, ale tak to s dodávkou, když jsem toto, jak jsem píchl, jsem se 2-3krát měnil kolo, no, ale to už je dávno. Není tak hostný, že? Už tu ještě v JZD, vole, tak tam někde v tom platě, vole, jsem někde píchl, vole, tam zrovna dodal nějaký palík, vole, něco s ním. Si pamatuju. JZD jako kde? No někde v družstvu, víš, prostě jsme byli rozvážková služba, jak jsme balíky prostě. Jsme vozili, no. Vzal jsi prostě do objektu někde? Já adresy, no, tak jsem měl někam do družstvu, jak by zrovna nějaká firma, něco. Tam jsem musel měnit kola. Měl jsem náhradní. Tak to dodávky mají vždycky. Tady by to byl problém, tady nemám, tady bych to musel dofouknout jenom. A kdyby to byla velká, tak už bych musel počkat na vod. Když jsme jeli z Maďarska s borcema, tak jedeme si po té dálnici ještě přes Českem, ale a bude říkal, tak doufám, to stíneme, jde benzínce, za 2 kilometry, já už tady nemám ani nic, jsme přeli před tu benzínku a tohoto, říkám, ty jo, ještě že tak, bude tu žvolka, možná, už nemůžu říct, že chceme, tak dotlačíme, jo. 100 metrů jsme tlačili v té benzínce, ok, jo. My zoufáme z maďarského festivalu, že? Jo, z toho ostrova, jo, jak to na tom ostrově je. V Balaton, ne? To bylo teďka vlastně nedávno. To je ten Siget. A jo, jo, to je ten největší, jo. To je Siget a tohle byl jakoby Balaton Summit. Jo, takový je hodně vyhlášený, jakoby nejlepší plážový festival v Evropě. A Siget to máš jakoby přímo jakoby to v centru. Nějaký ten ostrov, jako v té... Na ostrově se to... V té Budapiště. No, já tam se tam nikdy nebyl. No, borci já tam jeli jednou, co si tam... Taky ne, ale to tam třeba nebyly vůbec pěkný jména, že? Jo, nějaký v rapový kapelí dřív. Já nevím, teď vůbec jestli tam jezdil, já si... Nějaký Američan tam jezdil, nebo tak, něco jsem taky viděl, že... Jo. Lidi tam má jako ten svůj prostor vystavený, jo. Tanejšiní, rapovej, nebo to. Jo, jsou tam, jezdil tam, takhle. Já vím, že oni tam měli borci právě jako rap něco. Není to třeba jakoby hlavní hvězda, ale hraje třeba i po 7, což taky hodně znamená. Hrát 7 večer, myslím. Když hraješ jednou odpoledne, tak to je úplně. Tak samozřejmě, tak to jsou i ty časy, to samozřejmě mají zaplacený, jo. Přesně tak. Největší hvězdy, nejlepší časy, nejvíc peněz. Tak samozřejmě. My jsme viděli v Ostravě, že hrál Armin. Poslední den, největší věta nakonec, jo. Hrál 2 hodiny.
z pořádného line z kokainu a našel na něho. No, tady už to končí. Nebo ne, ještě ne. Ale už se tady stavilo, je. Nějaký nájezd, co někde mělo vidět. Jo, vlastně ne, to bude odpočívat, no jo, my tady vyhazovali do vzduchu ty šutry nedávno, jo, to je pravda. Další tady bude odpočívat na tom motorstranu. No, jestli odpočívat, ale pro kamerce. Tady už dělají bez tak, ne? Co tady bude na to? No. Jestli tady bude na to? Co mám za stranu? To ukazovali v televizi, jak to vyhazovali, že museli zavírat dálnicu skrz to na nějakou dobu. Co tam vyhazovali, jakože? No ty šutry, víš. No, protože to by se start z podloží, víš, je prostě tam kamenitý, no, prostě skala, ale, tak to se nedá bagrama, jak když tam tak, takže dynamitem a vyhazovali to takhle do vzduchu. Už to chápu. To bylo v událostech, v regionech? No, a i v normálních zprávách, hlavních, že jo, a všude. Jako nevím, takhle. Sedu, převážně sedu jedničku, na Novu se nedívám vůbec. To já taky ne, já ČT24, protože tam je to bez reklamy, je to čistě zpravodajství. To je zpravodajský kanál. Takže já vyloženě na to zadívám. Že mě to zpravodajství, mě to baví, jo. Říkám, já, jako, tam nejsou aspoň reklamy, jo, nebo takhle. Udělají si tam reklamu jako na nějaký pořad, jako že dají nebo tak, no, ale tak nejsou tam, tam, že třeba budou uvádět tady, no, jasně, tak takhle, snělku na něco. Případový oddělení, nebo takhle se bude. Tak to nedávají na ČT, že jo, tam, tam na ČT4, protože ČT24, protože... Dávají to na tom ČTčku, ne? No, ne, ale ne na ČT24, to je zpravodajský kanál, že jo. To dávají na ČT1, že jo. No, nebo to, ale asi, to samozřejmě. To vyloženě upoutávku na něco, že třeba bude Moravěc ve 12 debata, nebo ve Kibous, že vole by debatí. Andrej, Andrej, mladý, nebo samozřejmě, nevíš, když mají reklamy na nějaký film, uvádí, jo, jakože to je produkce Česká televize, no, tak samozřejmě tak, o tom, co si udělají reklamy. Tak to třeba myslím, že jo, to je celé to případy první díl nějaký, že jo. Ježiš, už nechtějí, co to asi nepřijde žít, nebo co? Ne, tady se to začíná to, že jo. Nedávno jsem tady byl taky, na konci srpna 30. Ještě jednou? Takže tady 30. srpna jsem tady byl taky, jsem tady majel vlastně přes Budějovice. A teď už tady jedu po druhé, během chvilky. Kdo zbyl? Já jsem jel do toho, víš, do Horního Dvořiště a potom jsem jel jako vejle tam na vrch právě, do Štrukovského výběžku. Z Zivu na sever jsem si dělal na výlev. Hezké, ne? To je hezké, to Šinkovsku, nebo jo? Jo, tak jsou kopce, lesy, jo, jasně. Lesy, jo, ale nemoc lidí, ne? Má pohoda. Nebo byli tam lidé? Jo, tak já jsem jel, že jo, ten, že to... Tak ale prokázal se třeba, no. Ne, to moc ne, to nemáš na toto čas, že jo, to je, když 7 hodin, 8 hodin, jdeš jenom z dojů na sever, že jo. A to už není moc jsem jako, že třeba přijel, pak jsem třeba prošel. Já chvilku tam samozřejmě tam hodinu, pak pobíl na tom konci. Tak to jako musí. A tak projeli tam dva cyklisti, no. Teda. Trávka dál se ne, vole.
názvy než u nás, Ferem, Čínko. Co je? Názvy těch malých podniků, víš? Třeba Ferenčík, ale u nás, no. Ne. V to vidím potředí, ne? Tak je tomu tak však, je to někdo tady. Tam taky zase nebude plno brněnských, ne? Jsme tady, nebo ještě pojedeme někam? Musíme Budějovic. Musíme Budějovic, je tohle. Jsem říkal, jestli ještě popojedeme někde. Že to nevypadá jak moc hezký město. No tak to jedem, to tady nějaký nádraží, myslím, nebo něco. Co tady je? Ne, to je nebude nádraží. Jo, bude. Tak tady bude. Co to je? Ne, jinak to je jako historický centrum a tak to je tady moc pěkný. To je jako pozor. To začalo tak jako, že nám se překvapit teda. Ne, tak to město to má 93 tisíc obyvatel, že? Kolik? 93 tisíc. 93, jo. No, takže to je... Má to víc jak Pardubice, no, má to víc jak Hradec, má to víc, ano, jak Pardubice, jak Hradec. To jsem myslel, že mají víc teda. A rozlohou jsou nejmenší z nich a obyvatela mají nejvíc. Pardubice mají nějak 88 a Hradec má nějak 91. Já jsem se na to teď právě díval před chvílou ve vykrpění, takže si to pamatuju, je to z ledna 2002, takže jsou to čerstvý údaje. Zajímavá informace. Takže by to tak mělo být, no. Taky jsem si myslel, že v Budějovicích není víc lidí, jak třeba v Hradci, ale je. Třeba čekal, že to bude třeba přes 100, jsem právě čekal, ne, ne, to ne, to ne. Já jsem myslel, že v Hradci bylo přes 100, ale není. V Olomoucu je přes 100. Tady bude hlas. No, no. Hlas, nejvíce do Luka. Jo, tady stojí bohu z dřívějška, tak to, to, ale to už teď samozřejmě jiný, to tady nebylo, tady ty stavky. Každý město se tady byl před 15 rokama, 20. Takže to je úplně jinak tady, jo. A ty starý baráky tady byly, no, to je pravda. To už jsou hodně, co už zažili, jo. Na Dornichu u nás. No, na Dornichu, Bratislava teďka budou za chvilku luxusní adresy, jo, tam vznikají nový baráky. Nebude jak před 30 rokama. No, za kolik peněz taky? No, tak 16 milionů není problém zabít. No, myslím, že někdo na Trnité, palác Trnité. Když si dá to obrátku na krh a vezme si tu půjčku, tak proč ne, že jo? Nejlepší to 5 plus 1, tam za to za 16,5 milionů, to nejdražší. Na palác Trnité, víš, jak vzniká vlastně vedle zvonařky. Uh-huh. Tak tam, tam nejdražší byty. 16,5, 16,8 teď nevím.
Ale už jsem se na to díval, už to je taky zase půl roku zpátky, takže ono teď to je ještě to mohlo stoupnout. Ty energie do toho spůl, tak to teď asi to nebude hrát takovou roli přímo do nového bytu. No, třeba to zvuk ale... míčku to třeba poskočí, no, třeba, no, jenom tak, aby se neřeklo. No. Tak jenom tak jako cvičně, že jo, zdravuje se všechno, proč ne? Jasně, řekl jsem, že to nebude 17,5, řekl jsem příklad, už to bude 17,7. To je to bylo. No. Ty pro jednoho nebo pro dva? No? Co? Teď co projíždělo ta... Jo. No, všiml jsi z toho? Ta Maška, jak jsem seděl? Mm-mm. Našel jsi? To je dobře, takhle. Mm. Malička ty auto, taky jo. Jo, našel jsi. Našel jsem si, nevím, jak jsi. Doleva, jo. To vůbec nevím, včera, proč jsem poslouchal Orlí včera. To byla taková moda, no. Včera měl koncert v Ostravě. Ve 92. tak pár měsíců a přitom já už jsem poslouchal rap, ne, dávno, ale prostě nevím proč. Prostě ještě se nebyl tak ukotven asi. Michal, jak poslouchá to Hejko v práci, ne? Tam byla upoutávka, takový rádio, ne? Jo. Tam byla upoutávka. Jsi můj táta, ratata. Přijďte 18. září, přijďte na koncert do Ostravy. Jsi můj táta, tata. Však, jeď, no. Prosím tě. Můj taky nejvíce být, já jsem byl kouzelník, já jsem byl zpěvák, vole. Tak tady je takhle z té arena. Ale tady asi nezaparkujeme, to je jedno, pojedeme na ten parkáč. No, to kam si to bude hodit, ne? Tady, do pasy, víc než hokej. Jsme tady. Je tady víc než hokej, jo, jako. Ne, dáme to normálně na park, ale jo? Chci jenom se podívat, to je vypadá arena. Už to budou mít otevřený, já už bych klidně šel dovnitř, se najít v pohodě místo, kde jsme. Hlavně, jak na toho jsme s lístkama, aby vy viděli, jestli nás vole vezmu. To je taky důležitý. Samozřejmě zapálím, než tam jdeme. Jo, to tady takhle sem kousek, to půjdeme jenom přes park, jo? Jo, bude tak jenom říkám, 10 ne. Minut maximálně chůze, ani ne. Vždyť jo, funguje takhle půl čtvrtý, ne? Tohle, no jasně. Tohle, čeho se odhadují. No, 23, no. Tak je to paráda.
by mělo být, ale jestli jsme tady, tam, tam, tam ale jestli, nebude, jestli to nebude nějaký nebo lidi nebo tak. No. Spotovně, jo, víš, tam, mezi těma třeba je, vidím, to tam, je, snad jo, snad to jo. Čas je ještě dobrý právě, jo. Jo, jo. Já jsem chtěl být tak hodinu a půl, jsem chtěl být vůhali, protože když viděl něco za rozbruslej a aby se netlačil úplně vyšek, že všimlo tam toto, no, pak tam bude se hádat, ještě tě nebo chtít pustit, bude se myslit. Máme, ale jestli tak kurva město, ale co má péřit, nebo rozbijem to tam dneska, ne? V klidu, ne? Pánové, máme tady místa, ale nepředí až Brno, stopem jsme dojeli. Takže tam je nějaká lavka, ale přes tu, to, jo, tak to už ukazuje. Hlavně, že komeťáci jsou tady už, jo. Hlavně, že hráči dojeli, jo. Viděl jsem na autobus. No, jasno. Ještě ve správnej čas. Maximálně tři parkoviště, maximálně třikrát kus, maximálně tři hodiny. Tam to je vzadu. Tady? Tam vzadu tady je okno. Kde? Bylo místo v Hradce, souvačka. Počkej, to máš taky, jo? Jo, tady jaký ještě místo. Jenom od pondělí do pátku rezervě, jinak v klidu. No, že to. Dobrý.